Trenér národního týmu Miloš Říha a generální manažer reprezentace Petr Nedvěd na tiskové konferenci neoznamovali jenom jména pro turnaj Eurohockey Tour ve Švédsku, ale pokřtili i Lokomotivu. Ta by měla na mistrovství světa odvést hráče národního týmu a pak by měla na utkání převážet i české fanoušky. Vzhledem k žebrování Lokomotivy byl polep v barvách českého hokeje velice náročný. Pracovalo se na něm zhruba 80 hodin téměř celý minulý týden. Já si myslím, že je to takový zpestření, že je to taková propagace jak českých drah, tak český hokej a ty fanoušci tím jezdit budou a my jim ten impuls dáme, aby tím jeli, že já si myslím, že tam je daleko větší pohodlí, jak třeba v tom autě. Pokud bych měl dojíždět třeba z Ostravy do Prahy, tak určitě budu jezdit vlakem. Miloš Říha s Petrem Nedvědem nakoukli i do kabiny Lokomotivy. Na hlavním nádraží některé novináře pořádně vystrašili, protože spustili i klaxon. České dráhy jsou tedy oficiálním vlakovým dopravcem národního týmu a speciálně polepená Lokomotiva by měla vozit fanoušky nejen na letošní mistrovství světa do Bratislavy, ale bude využita i k propagaci světového šampionátu 20, který hostí Ostrava a Třinec. Tak my jsme rádi, že Lokomotivu máme. Ten polep vznikal na základě vzájemné dohody a jako máme to další takový kousek do naší série právě s našimi partnery a zejména ty, kteří dělají něco to, co je, to znamená něco národního. Vstupenky na zápasy českého týmu na mistrovství světa v Bratislavě rychle zmizely. Pokud ale pojedete vlakem, ještě máte šanci lístky získat. V podstatě v tomto projektu figurujeme i v rámci prodeje vstupenek, protože tak, jak je naším posláním ta doprava, takže národní dopravce veze fanoušky. My máme k dispozici v každém z toho speciálu 900 míst. Co se týká zápasů Ruska a Švédska, tak tam už jsou vstupenky prakticky vyprodány, ale na ty ostatní zápasy je ještě volno. A v podstatě u nás si to každý kupuje jako balíček, to znamená přepravu plus celodenní zápasy, to znamená oba dva zápasy, to znamená jak našeho nároďáku, tak pak ještě ten další zápas, který se den odehrává.